Teď se nacházíme v Rajské budově. Je to hodně o samostudiu. Vlastně to je jako ta trošičku složitější škola. Tady jsou takové parádní místnosti. Tohle je jedna z největších aut. Naproti VŠE, tak jsou tady velký finanční dravci, korporáty. I takhle VŠE může vypadat. Čau, dneska jsme v Praze na jedné z největších univerzit v České republice, na Vysoké škole ekonomické a chceme vám ukázat, jaký to je studovat na VŠE, kde jsem shodou okolností studoval i já, tak se s námi pojďte podívat, jak vypadá studentský život. Teď se nacházíme v Rajské budově, což je asi nejhezčí část celé Vysoké školy ekonomické, kde vlastně po obvodu jsou nový moderní učebny a člověk tady z toho má opravdu krásný a moderní pocit, takže i takhle VŠE může vypadat. Samozřejmě ne každá budova je takhle moderní. Ukážeme vám i tu starší budovu, ale tohle je tady určitě ten top, co můžete potkat. Překvapilo mě, jak moc se tady jako neřeší, jestli jsem na tom cviku nebo ne. Že u přednášek jsem tak čekala, ale prostě ty cvika, tak tam občas jsou povinný ty nebo prostě ta docházka. Je to hodně o samostudiu a já jsem z Gimplu, takže to bylo teda hodně těžký. Koupila jsem si, jak je tady známý, tak kurzy od FIFY. Oproti té střední je to takový mnohem víc anonymní a takový volnější, prostě, že si to můžu přizpůsobit jako i sobě ten rozvrh a tak. No, tak já jsem teda očekávala jako lehčí studium, ale vlastně to je jako ta trošičku složitější škola, než jsem očekávala, ale baví mě to. Teď se nacházíme ve staré budově, což je nejstarší část celé VŠE a teoreticky teda nejhorší budova, ale na to, že jsme ve staré budově, tak jsou tady takovýhle krásný moderní učebny s moderníma počítačema, který vypadají jako 21. století, takže skvělý. Často lidi na VŠE i dojíždějí, že jo, z dalekých krajin a občas si berou třeba i kufry, takže i na to je VŠE připravená. Tady spousta skříněk, který si člověk může půjčit za dáčo, jenom tady za nějakou minci a celý den si tady může nechat svůj kufr. Máme vlastně na výběr ze spousty jazyků, který si můžeme učit už úplně jako od základu, takže to mi přišlo fajn, jenom je teda škoda, že na tom magisterském studiu už ten výběr není takový. Já asi budu hovořit za FIS, mně se hodně líbí, jak ta fakulta podporuje ten kolektiv, ty studentské organizace a jak to tady funguje, no. Jako je to velmi přátelský i pro výjezdy do zahraničí a nějak motivace studentů více účastnit společensky, takže líbí se mi to. Já jsem určitě čekal větší orientovanost na praxi. Jakoby jazyky, jak kolegyně říkala, prostě bakalář, ten byl docela dost velká nalejvárna, ale ten magistr, jakože jedná se s náma trošku líp než s bakalářema, ale furt se mi vytrácí ten praktický přínos. Co musím říct, tak se mi tady velice líbí, že za mě se nedrtíme tolik, nebo jakoby na Jihočeské univerzitě všechny ty zkoušky byly o tom, že nám dali nějaký informace, hrozně moc, a to jsme u té zkoušky museli jako všechno odříkávat, zatímco tady mi to přijde jako, spoustu předmětů mi přijde i jako praktický. VŠE se hodně snaží, aby život studentů tady byl skvělý, proto tady najdete třeba i kariérní centrum, eventový centrum a já sám osobně mám rád absolventský centrum, kde se vlastně starají o to, že když jste i třeba absolventi a už na tu školu nechodíte, tak vám chodí newslettery se zajímavýma přednáškama, akcema, kterých se můžete zúčastnit i po dokončení nebo nedokončení studia. Většinu vysoké školy samozřejmě netvoří velký přednáškový auly, ale spíš menší klasické třídy, kde je prostor pro desítky lidí, ne stovky. Tohle je jedna z nich, právě v Rajské budově, jedna z těch modernějších, kde probíhají většinou cvičení s učitelema a probírá se ta látka trošku víc do detailu. Ta výuka je kontaktnější, kde probíhá víc té komunikace než třeba na přednášce. Tak líbí se mně tady dobrá studijní atmosféra, akademická půda přináší spoustu příležitostí pro studenty, dozvíte se tady neskutečné zajímavosti a pokud těma informacemi umíte dobře naložit, tak určitě akademická půda je místo pro vás. Co byste tady vypíchla třeba z vysokoškolského života? Z vysokoškolského života tak určitě
tady spousta dalších aktivit, jako různý jako seznamování, jako seznamovací akce a tak. Chození do hospod a takhle, jakože fakt to seznamování, ale jako i ta škola, prostě jakože přístup těch učitelů, jako super. A jsou tady i nějaký předměty, které jsou lehký, který si člověk užije a nemusí jako se tolik stresovat? Lehký, nevím, většinou to je spíš takový, jakože ticho před bouří, že se jako nic neděje a potom prostě nastane nějaká bomba v podobě testů, prostě kde jsme nic nečekali, ale nevím, asi spíš takový ty teoretický předměty jako management a marketing, ty se mi zdají takový asi plážo zatím. Když by se znova hlásila na VŠE, doporučila by si sama sobě, aby se sem hlásila, nebo ne? Jo. Jedna věc, co mě fakt teda jako štve, je, že tady jsou takovéhle parádní místnosti, které si můžete rezervovat na skupinový projekt. A ještě to tady nebylo, když jsem tady studoval, to je přesně to, co chceme, takže fakt super, jde to dopředu VŠE. Tohle je jedna z největších aul tady na VŠE, kde se většinou konají přednášky s veřejnýma hostama, takže je to tady velký, opravdu velký a velmi reprezentativní a hezký. Teď jsme na terase akademického klubu, což je místo, kde si můžete dát jídlo jako v každé restauraci. Můžete si dát i pivko, protože jste na vejšce, že jo, a nikdo vám alkohol tester nedává před přednáškou. Je tady krásný výhled, tamhle třeba Pražský hrad, anebo vlastně tady 5 minut pěšky je hlavní nádraží, takže i ta poloha VŠE je velmi strategicky a dobře umístěna. Jestli jste využili Erasmus nebo nějaký cesty do zahraničí? Jo, oba dva jsme jeli do Innsbrucku, do Rakouska. Hezky. A bylo to dobrý? Bylo to skvělý. Bylo to velký plusko. Já jsem byl ještě na bakaláři v Německu, to teda byl covid, ale zase mě to pomohlo strašně osobně jako s nějakým získáním vhledu, prostě jak funguje život jako mimo Českou republiku. Hodně jsem se osamostatnil a hlavně ty kontakty. A hlavně taky člověk zjistí, jak probíhá výuka prostě i v jiných státech. Jaký je vysokoškolský život? Jako je tady nuda, nebo je to tady dobrý? Co tady je? Tak já teda můžu prozradit, že se teda nenudím v žádném okamžiku a myslím si, že ani ty jako uchazeč se nudit nebudeš. Kdybys mohla něco vzkázat studentům, kteří přemýšlí, jestli by sem šli, tak jim můžeš něco říct, jestli jo nebo ne. Tak určitě, jestli je baví matematika, ekonomické přemýšlení, nebo se zajímají jakoby o firmy, klidně i o účetnictví, tak bych určitě tuhle školu doporučila, protože se jedná o jednu největší v České republice s těmito ekonomickými zaměřeními a hlavně jsme v centru Prahy a tady máme jakoby už pak jako spoustu šancí nebo jakoby spoustu i příležitostí na ta pracovní místa, takže já si myslím, že už studovat tady v Praze je prostě jako nějakou výhodou. Naproti VŠE, tak jsou tady velký finanční dravci, korporáty, který si stahují svý studenty přímo z VŠE a často jsou i partnerama VŠE. Tady je třeba Deloitte, kde mnoho z mých kamarádů začalo pracovat, takže pokud hledáte příležitosti a vlastně místo, kde začít rovnou po vejšce, tak VŠE určitě ty příležitosti nabízí ve velkém. Jako každá správná vejška i VŠE má kavárnu a hned několik, tohle je jedna z nich, tak vám ukážem, jak to vypadá, když si studenti chtějí dát kafe. VŠE jde s dobou, takže si tady můžete zaplatit a důvěřuju vám, že si vezmete to správný. Je strašně důležitý, když vejšky myslí na studenty a na to, jak reálně studenti žijou. Třeba spousta lidí se ohřívá jídlo, takže už jenom jako obyčejná mikrovlnka tady v nějakých odpočinkových zónách je drobnost, která ale fakt jako zlepší život na vysoké škole, takže dobrá práce. Díky moc za dokoukání tohohle videa, tohle byla VŠE a pokud vás zajímá, jak to vypadá na ostatních vysokých školách, tak jsme natočili další videa z českých vejšek, tak se můžete podívat. A zase za týden na téma školství. Ahoj.